Čau, já jsem Manus Vek, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále Dneska. Dneska tady máme opět video z Evropského světu 3, světa, ano. A dneska se pokusíme otevřít správce arény, protože ten se otvírá na levelu 105, takže to bychom dneska měli zvládnout udělat, protože tady nade mnou můžete vidět krásně zase šance na podzemka a vidíte, že tam máme dokonce 32% šanci na podzemí plus nějakých 18%, takže ty dvě podzemka by měly padnout. Další asi zkoušet nebudem, nevím, tam už je docela málo pak šance, ale co tu vám taky chci říct, konečně nám padl svatý grál, takže teď vidíme konečně u lidí věci, které nám chybí v albu, že to je pecka, konečně dá bude moc trošku zamakat a dáme víc procent v albu, protože teď momentálně jsem to měl docela špatný. Takže uvidíme, hnedka tady máme vara a vidíte čtyři věci, tak to beru. Bomba, no tyjo, tak to půjde samo teď, krása. Každopádně, já bych vás chtěl poprosit, pokud jste tady noví na tomhle kanále, budu moc rád za odběr, uděláte mi tím neskutečnou radost a taky budu moc rád, když na to video hodíte lajčík a taky když napíšete nějaký pěkný komentík. My můžeme jít rovnou na to, uvidíme, kolik tady dneska padne hub. Mám ta novou zbraň, byla o nějakých 40 lepší, o nějakých 35, nevím jak tak, takže to je docela hodně, to je docela velký jako boost v rozptylu. Měl jsem damage nějakých 74 tisíc asi, takže nějakých 12 tisíc damage nás to boostlo, ale zase na výdrž, ale to nám asi nevadí. Máme ty staty podle mě teď docela dobře rozdělený. Možná bych mohl mít třeba o 200 méně výdrže a o 200 víc obratnosti, ale to nevadí. Máme do zápéček, takže si myslím, že bychom to podzemko mohli sundat. Schválně, jak se ukáže ta šance dneska, jo? Jakože 32% už je velká šance, to už by měl padnout na každý třetí pokus, ale uvidíme, jak to bude vypadat dneska. A s tou starou zbraní jsem měl na něj pokus, kdy mu zbylo nějakých 7000 životů, jo? Takže jakože byl bych rád, kdyby padnul co nejrychleji, ale vidíte sami, že teď sám hodně vyhýbá a to se mi vůbec nelíbí. Jo, trefili jsme se, ty kokos. Já nikdy nevím, jak to dopadne, jak to zrychlím. Tak nikdy nevím, jak se to ještě vyvrbí. OK, paráda. Bomba. Tak jo, my máme dneska ještě, že můžeme rozebrat jednu věc. Ne, dokonce dvě věci můžeme rozebrat. OK. Tak to by bylo možná dobrý nějaký pokoupit a něco si vylepšit ještě. Protože já, když ty věci teď vylepšuju, tak mi to sice přidá jenom třeba 5 statů, ale já je pak můžu rozebrat, takže se mi ve finále pak vrátí to železo se mi vlastně vrátí zpátky, takže já to klidně můžu tady rozebírat všechno. Tak, máme to rozebraný, 693, OK. OK, to bychom mohli něco vylepšit. Co tu helmu? Tam máme obratnost. Tu vylepšíme. No, hnedka máme o 9 statů víc do obratnosti, což je podle mě docela znát. Máme ale docela malý kritický zásah, jako 11% je docela málo. Na tohle podzemí máme nějakých 20% šanci, si myslím, že teď už se to trošku zase zvedlo. Takže tak třeba do 5 hub by mohl padnout. Uvidíme. To jde zrychle ještě víckrát, jo? Nebo jako... Co? Jo, tak to je hustý. To mě baví, jak se to dá takhle zrychlit. Že se na to můžu i koukat. No, zatím to vypadá dobře. Ale, no, tak už ani ne, jo. Dobře, to jsem trošku zakřik, ale ze začátku to vypadalo slibně. Tady z toho padne epic, takže by se hodil nějaký dobrý. Ty kokos, 4 houby zase už na to padly a furt to nepadlo. 5. Teď už by měl padnout, ale. No jasně. Boty bez soketu, klasika. Správce arény, paráda, to byl dnešní cíl, takže pecka, odemknuli jsme ho. No, hurá. Co tady máme? No jakože já nic zatím brát nebudu, ale teda tohle už fakt nechápu, jakože mě fakt padají epiky jenom bez soketu. A to je fakt úplný scam, jakože. úplný scam, protože vemte si, že vám padne za to podzemko vlastně dva epiky a když vám padou oba dva ve soketu, tak pak se stane to, že máte postavu bez epiků. Já nemám na postavě jediný epik. To tady lidi třeba mají, třeba tady Suzano, ty kokos. Ten má jakože aspoň tři epiky. Nebo co tady jiný lidi, jo? Tady jich má dokonce, fú, tady jich má docela hodně. No, a my prostě žádný. Reálně nemáme jediný epic. No ale padlo na docela dost hub. Čekal jsem, že padne třeba na 3, 4 pokusy.
Zkusím ještě mimozemce, ale na něj byla docela malá šance, ale zase máme docela hodně životů. Takže tady závisí čistě na tom, jestli nám hodí takovýhle hnusný kritik, no. Potřebujeme, aby nedal žádnej. A my ideálně, kdyby se nám poštěstilo tam dát aspoň ten jeden, ale nám se asi nepoštěstí ani jeden s tou šancí. Jo, poštěstilo. Dokonce dva. A stejně to nedopadlo, tak to asi nemáme úplně šanci, no. Jsme dali dva kritiky. Jakože on by nám fakt nestěl dát ani jeden. Ale myslím si, že nemá cenu to dneska pokoušet, že nemá cenu jít zbytečně přes mrtvoly. Máme 105, s tím, že mám ještě dneska touhu, takže dneska mám tak 107 jako z hospody, což si myslím, že je dobrý. Takže mám level 107 jenom takhle hezky z hospody, což je krása. A můžeme tady i zautočit na mazlíčky. Tady třeba se světlem, to bychom měli dát, podle mě. 13 musíme rozštípat, paráda. Jinak teď si šetřím podzemka, neútočím schválně na žádný podzemí, abych mohl, teď vlastně bude event, kde budou zase ty mazlíčci, takže já chci zase mít trojnásobný ovoce, takže si to teď všechno pošetřím, abych měl to trojnásobný ovoce. Jsem docela spokojený s tím, jak jsme to rozjeli, až teda tady na zemi, ale tu jsem musel prostě rozjet s opopěste, protože jinak bych ztratil právě na tom trojnásobném ovoci, protože jsem nezískal prostě piskoníka, ale to nevadí asi úplně. Jinak jsem jako spoko. Možná jsem mohl jít Žaploida, ale ve finále ten Zublen je možná jistější, když pojedem Zublena, pak nějakýho tady z těch, ne dokonce Kuloleta asi. Myslím, že dokážeme otevřít. A pak si vezmeme prostě nějakýho toho hlaviče a s hlavičem to dokončíme. Asi bych to viděl takhle. Uvidíme. Dneska to bude z toho videa asi všechno, protože nevím, co bychom tady poklikali. Ta arena, než se nám rozběhne, tak to bude chvíli trvat. Každopádně to je dobrý, aby jsme získali těch 1000 run a pak si dali aspoň na všechny věci, aspoň procento k životům. To bych chtěl udělat jako v co nejbližší době, protože to bude znát nějakých těch 8% k životům. Takže uvidíme. Každopádně jsem spokojený, máme 105, to je krásný. Jsme takový průměr, podle mě, v cechu. No, jakože 108 je průměrný level. My máme 105, OK, to se dá docela, no. Může být asi. Včera jsme udělali stovku, takže beru to furt jakože se posouváme, takže to je v pohodě. A myslím si, že když takhle vyklikáme na to video těch třeba, já nevím, kolik jsme tady dneska dali, 12 zub, tak si myslím, že to úplně stačí. Hlavně, abychom tady něco sundali, dneska jsme sundali, takže to je bomba. Zároveň jsme se otevřeli tady arena, manažera nebo správce arény a rovnou jsme si i ukázali, že už mám konečně svatý grál, který je podle mě úplně nejvíc MVP věc, protože když vám to prostě takhle ukazuje, ty věci, co nemáte v albu, tak jste úplně za vodou a nepotřebujete žádný album, helper ani nic podobného, takže to je úplně za mě top. A jo, já to dneska asi ukončím, protože už nevím, co bych tady víc poklikal. Asi už jsme udělali úplně všechno. V pevnosti se snažím pořád útočit, ale mám docela málo surovin, nevím, jak mám jako nazbírat na rytíře na desítku, protože tady prostě všichni mají prostě lučišníky a bojový mágy. Ještě si můžu ukázat topku. To by vás třeba mohlo zajímat, jak to tady vypadá v topce. To by nám to muselo tu topku ukázat. Co? No, bomba. Takže Marksman zase první. 288, docela vhodně teda. OK. Už o nějakých 13 levelů. To je docela dost. Ty kokos, ten dá zase 300 do pár dní, podle mě. Tak to je jakože docela halus, no. Jo, ale jakože ty staty má tak podobný jako ostatní. Není, že jako, že by statama byl zase nějak někde jako vejš. Pomalu, jako bych řekl, že. No i když na to koukám, tak on má zase hodně výdrže docela. No, hustý, hustý. Strouhy, 24. taky bomba. Tak jo, dneska to bude všechno. Mějte se krásně, já se budu těšit do dalšího videa a zatím čus. Haha.